Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek a máme tady v rámci instruktážních videí o tom, co a jak dělat s počítačem, další video v podobném duchu, s tím, že bychom se podívali opět trošku na způsob, jakým se spolupracovat administrativně, dejme tomu na projektu Robin Help. A v tomto případě se podíváme na jeden z mnoha systémů pro synchronizaci. A vzhledem k tomu, že mě zaujal svou jednoduchostí jeden, jehož prezentaci formou videa jsem viděl na YouTube od redakce časopisu Computer živě, neboli živě.cz. A jednalo se totiž o program, který se jmenuje SugarSync. SugarSync je dostupný ve dvou verzích. Verze 1.99 s trošku složitým prostředím a verze SugarSync 2.0 beta s velice jednoduchým prostředím. Takže to bude velice jednoduché, neboť se jedná o možnost synchronizovat složky dokumentů a jiných souborů metodou drag and drop, neboli táhnout a upustit. Před sebou tedy máme obrazovku počítače se spuštěným programem SugarSync ve verzi 2.0 beta. Jak je vidět, je to velice jednoduché, což někteří mí přátelé považuji za chybu, že říkám o něčem, že je to jednoduché, ale v tomto případě to tak opravdu je. Protože pokud chceme něco synchronizovat nebo sdílet s jinými spolupracovníky, kteří ovšem také potřebují SugarSync, stačí si průzkumníku otevřít složku ze soubory, třeba dokumenty nebo tento počítač a něco kdekoliv jinde, a přetáhnout složku, kterou chceme synchronizovat, na panel programu SugarSync a upustit ji do modrého obdélníku, kde je obrázek krabičky s křížkem, jakoby plus. S jednotlivými soubory to nejde, jde to pouze se složkami a výsledkem je, že se složka objeví dole na tom panelu a je uložena na serveru SugarSync. Na jiném počítači ji potom lze synchronizovat. To znamená, že ji můžeme stáhnout a tím pádem s ní můžeme pracovat.
Podobně jako Google Drive dostáváme zdarma 5 GB. Větší kapacitu si musíme koupit, anebo pozvat všechny své přátelé k používání služby SugarSync, čímž získáme více místa. Synchronizace potom probíhá tak, že klikneme na jiném počítači na složku, kterou chceme synchronizovat, zapneme synchronizaci a kliknutím na tlačítko Add provedeme stažení složky do počítače. Myslím, že víc není třeba znát k tomu, abyste mohli používat službu SugarSync, kde úplně stejným způsobem můžete sdílet složky, akorát, že místo toho, abyste měli zeleně vyznačený mráček neboli cloud, kliknete na ikonu s dvouma panáčkama, aby byly zelený, což je sdílení. No a co chcete sdílet, zatáhnete do modrého obdélníku s krabicí se znakem plus. To jsem zatím ještě nedělal, takže vám to ukázat nemůžu, ale pokud odebíráte videa z živě.cz na YouTube, tak tam jsem takové video viděl právě o SugarSyncu 2.0 a na tom videu to bylo. Takže vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, like. Děkuji za pozornost a doufám, že se setkáme někdy na Facebooku nebo na Google Plus formu hangoutu nebo tak nějak někdy v budoucnu. Nashledanou se těší Robin Hronek.